Ahoj děti. Strana nadepsaná i 3 je zakončena čtvrtým cvičením. Vidím zde nový typ zadání, tak ten si přečteme společně. Pojďme na to. Čteme. přečti a napiš číslo 2, číslo 3. Kam to budu psát? No, tak se na to podíváme společně, vyřešíme celý první řádek. Vidím zde jednu mapu, ale ještě jednu. Takže jsou zde dvě mapy. Čteme. Máme tu. Aha, sem patří to číslo. Takže napíšu dvojku a čtu dvě mapy. Ještě jednou celou větu. Máme tu tu dvě mapy. Tady máme dvě mapy a sem to máme napsat. Takže dvě mezera a slovo mapy. Mapy, takže postupně m a p. Také tady má být i tvrdé. Tady se můžu podívat. Mapy. Výborně. Rozumíte tomu? Takže první řádek je za námi. Vy dodělejte druhý a třetí řádek samostatně. Přerušte si video, vraťte se a porovnáme řešení. Děkuji. Tak jdeme na druhý řádek. Jedna pila, druhá pila, třetí pila. Čteme. Máme tu tři pily. Takže zapíši tři. A pozor, mezera a teďka pily. Můžu to tady obsat. Pily P, i měkké, l i tentokrát tvrdé. Tři pily, tady máme mezeru. Jedna lupa, druhá lupa. Máme tu dvě lupy, a tady jsou. Takže zapíšu dvě lupy L, U, P, a jaké je? I? Tvrdé. I. Tak, porovnáme řešení. Tak, takhle. Jo, já to radši zmenším. Tak. Dvě mapy, tři pily, dvě lupy to máme a teďka takhle dáme vedle dvě mapy, tři pily, dvě lupy. Výborně. Zkontrolovali jste? Máte? No tak tohle nebylo lehké, ale vy jste to zvládli.